Naším dalším hostem tady na High Jumpu je Valentína Volopichová. Nejdřív jezdila na lyžích, sjezdový lyžování a teď skáče. Jak se k tomu vlastně dostane lyžař ke skokům do vody? To se zeptáme, ahoj. Ahoj. Sjezdový lyžování je sport, který ti posouvá hranice strachu. V rámci přípravy na ty lyže, tak jsem se setkala s gymnastikou a s těmahle s těma i akrobatickýma věcma. A ve chvíli, kdy jsem po Soči skončila s lyžováním, tak jsem se nějakým způsobem vrhla na tohle a skáču si takhle v létě. Ty jsi mluvila o posouvání hranice strachu, ty jsi posunula docela dost daleko, viď? Já jsem dement, já když se potřebuji na něco soustředit, tak se na to soustředím a to byl ten skok, bylo to tady. Skočila jsem, doplavala jsem ke břehu a vylejzám z té vody a dala jsem si prostě ošutr nosem, tak jsme odjeli do přípravy na dva stehy a mám tam čerstvou jizvu, tak aby se mi to neopálilo, tak mám tam tohle, no. Pro tebe je to tady high jump, jaký ročník, kolikátý? Čtvrtý nebo pátý. Takže už taky zkušená, to okolí tady znáš? Je to tak a já jsem našla video z před 10 lety a vlastně už jsem jezdím fakt 10 let takhle na tu akci a 5 z toho půlku jako diver. Většinou jsou tady chlapi, přece jenom co si budeme povídat. Starají se o vás o holky? Máte péči speciální? Jako diveři, jestli se starají, ti moc ne, oni prostě jsou zvyklí na to, že my se nebojíme, že jsme takový spíš kluci jako oni. V tomhle sportu nebo obecně v těchhle těch drsnějších sportech nemůžeš být jako křehká květinka, takže kluci se k nám tak nechovají, no ale zase jsou hodní a jako když potřebujeme, tak nám určitě pomůžou, to jim nemůžu zase jako říct. My jsme se ptali už Honzi před tebou, co se mu odehrává v hlavě, když stojí na té 20, kouká dolů, pod ním hladina a musí skočit. Lidi třeba křičí jeho jméno. Tak teď nás zajímá to porovnání ženského a mužského světa. Co se odehrává v hlavě tobě? Já jsem slyšela teda, co Honza řekl. A můžu to jako částečně odsouhlasit, nicméně mě osobně. Já jsem hyperaktivní člověk. Já opravdu, mě lítá spousta myšlenek v hlavě, pořád se někdy pohybuju a málo kdy se dokážu zastavit. A ve chvíli, kdy dělám tyhle věci, tak jako když jsem stále na startu na sjezdovce, tak tady já cítím absolutní klid. Najednou se všechno zastaví a existuji jenom já. A to jsou prostě momenty, které jsou absolutně k nezaplacení. A takže prostě prázdno, najednou se všechno vidne. Já vidím, jak ty lidi jsou tady, jak ten lom je plný, ale já se nadechnu a najednou fakt existuji jenom já a to je strašně osvobozující. Je zajímavý, jak o tom mluvíte, že je to teda podobný jako sex, že je to osvobozující. Já mám teda obrovský strach z vejšek, jo, ale skoro mám chuť začít skákat, člověče. Hele, na tu vejšku si zvykneš. Takhle, já si myslím, že my do dneška všichni máme z té vejšky respekt, ale nesmíš mít strach. Strach je něco, co tě svazuje a to znamená, že prostě nebudeš schopný otočit to, co by si prostě otočil, kdyby si byl o něco níž. Ale ten respekt, tak tam zůstat vždycky musí, ale na tu výšku jako takovou, na ten pohled a na to, že se trošku člověku jako zamotá z začátku hlava, to už se pak neděje a to, na to si prostě zvykneš. Rada pro mladé začínající skokany, cliffdivery, na co si dávat pozor a na co se soustředit? Nebojte se, ale nepřehánějte to, nechoďte do něčeho jen tak, protože z hecu. Choďte na gymnastiku, i když třeba jste to nikdy nedělali. A když už víte, že vás nebrzdí nic jiného než ta vejška, když už to prostě umíte a jde jenom o to posunout o pár metrů vejš, tak v tom případě do toho jděte, ale musíte to mít na jistotu. A v tom případě je to super a když se člověk párkrát omlátí, tak si jako zvykneš. No. Super, děkujeme za rozhovor a ať se daří, držíme palce. Já vám taky děkuju, čau.